Ahoj všichni, já jsem Karolína a dneska si vytvoříme jednoduché líčení s drogérkovou kosmetikou. Jako první začnu podkladovou bází. Já mám tady Rimmel Lasting Finish, což je vlastně taková lehoučká podkladová báze, která má vyhladit trošičku tu pleť a prodloužit výdrž toho make-upu. U podkladové báze je důležitý dobře zapracovat, takže si klidně vezměte na pomoc štětec, jako to dělám já. Protože pokud byste tu podkladovou bázi špatně zapracovali nebo byste dali velké množství, tak by se vám mohly začít tvořit takové žmolky. Make-up použiju True Match od L'Oréal Paris v odstínu Golden Ivory. Tenhle make-up je trošičku tekutější, takže já beru na pomoc zase štětec. Tím, jak je make-up lehkej, tak se s ním krásně pracuje. To zapracování trvalo jenom chvilinku, takže si myslím, že bude vhodný i pro pleť zralou. A ten efekt je takovej hodně přirozený, hodně takovej lehoučkej. Vůbec ten make-up na té pleti není cítit. Korektor použiju můj oblíbený Instant Anti-Age Eraser od Maybelline v odstínu Light. S tímhle korektorem se krásně pracuje, má úžasný krytí a hezky vyzmizíkuje kruhy pod očima. V tuhle chvíli já většinou šahám po klasickém pudru, protože tady mám ale dneska tekutý rozjasňovač, tak použiju ten. Já mám tady tekutý rozjasňovač True Match od značky L'Oréal Paris a mám tuhle růžovou variantu. On se totiž ten tekutý rozjasňovač má používat ještě vlastně před pudrem, aby se nám zbytečně nedělaly fleky. A tenhle ten rozjasňovač udělá takovej krásný přirozený efekt. Já tekutý rozjasňovač používám moc ráda v kombinaci s make-upem, kdy vlastně vezmu můj oblíbený make-up, který běžně používám, přimíchám tam trošičku toho tekutýho rozjasňovače a tím, že mám suchou pleť, tak je ten efekt potom krásně rozzářený, svěží a ta pleť je taková odpočatá. A teď to všechno zapudruju, mám tady kompaktní pudr True Match v odstínu Golden Beige. Na pudrování používám dva typy štětců, jeden menší, který používám okolo očí, okolo nosu nebo tam, kam jsem použila korektor. A potom používám klasický pudrový štětec, který je větší a kterým zapudruju celý obličej. Tvářenku tady mám od značky Rimmel a narazila jsem na krásnou přirozenou barvičku 020 Pink Rose. Tvářenku aplikujte na jablíčka a pokud nevíte, tak se stačí trošičku usmát a vlastně nanést to na ten nejvyšší bod na tváři. A vrháme se na oči. Já dneska použiju paletku očních stínů od značky Revolution. Je to paletka Renaissance Palette Night, která má v sobě 5 krásných očních stínů. No a já na oči dneska použiju bronzový stín a ten druhý nejtmavší a udělám takový rychlý kouřovky. Do ohybu a do vnější třetiny jsem vlastně aplikovala ten tmavší stín a teďka na ten začátek a do středu víčka nanesu ten bronzový. No a na spodní linku nanesu ten tmavší stín. A abych očím dodala hloubku, tak použiju kajalovou tušku. Já tady dneska mám jumbo tušku od značky Gabriela Salvete. Tahle ta tuška je mimochodem skvělá i jako základ pro kouřové líčení. Stačí vlastně, když ji nanesete do vnější třetiny ještě předtím, než nanesete oční stíny a trošičku ji rozmažete. Ten efekt potom vlastně vypadá takhle. A to líčení je potom krásně intenzivní a takový hodně výrazný. Řasenku tady mám od značky Max Factor 2000 Calories a je to vlastně objemová řasenka, která má klasický kartáček. Na obočí používám klasickou Eyebrow Pencil od Rimmel London v odstínu 002 Hazel. No a teď už nám zbývají jenom rty. Já tady mám klasickou krémovou rtěnku od značky Max Factor v odstínu 735. Dejte mi vědět, co na tohle drogerkové líčení říkáte a já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.